Krásný den. Nedávno mi napsala jedna z faninek na mém Facebooku a potřebovala poradit. Potřebovala sestavit funkci, která umí najít v řádku maximum, nejvyšší hodnotu a podle toho maxima přiřadit název sloupce. Myslím si, že by se to mohlo hodit víc z vás a proto si ukážeme řešení. Je to už trošku pokročilejší, budeme muset použít 3 funkce a vnořit je do sebe. Pokud ještě nejste tak pokročilí, abyste si troufli vnořovat funkce vzájemně do sebe, tak nevadí, můžeme si to i rozdělit. Ukážu vám tedy nejdříve postup, pokud byste si je nevnořovali do sebe a potřebovali byste si to rozdělit na jednotlivé kroky. Použijeme tedy funkce max, pozvyhledat a index. Funkci max asi znáte, tahle funkce umí spočítat maximum v oblasti buněk, kterou vybereme. Já tady mám tabulku, kde mám 3 produkty a počty jejich prodejů v každém měsíci. Chci tedy zjistit v každém tom řádku nejvyšší hodnotu. Vyvložím si funkci max, kterou najdu na záložce vzorce, další funkce statistické. Tady je max. Vyberu si oblast buněk, potvrdím a můžu si ji skopírovat dolů. Teď si vložím funkci pozvyhledat. Tahle funkce umí doplnit číslo sloupce nebo číslo řádku. Takže pokud používáte vyhledávací funkce jako svyhledat, vvyhledat nebo právě index, který si ukážeme za chvilku, tak pozvyhledat je funkce, kterou opravdu oceníte. Najdeme ji na kartě vzorce, vyhledávací. Tady je pozvyhledat. Co hledám? Já budu hledat maximum v tom řádku. To už jsem si spočítala a mám ho tady v té buňce. Takže ťuknu sem. Co má prohledat? Kde on má najít to maximum? Takže si vyberu opět ten řádek, v kterém on to číslo má najít. A shoda se můžu doplnit buď 1, 0 nebo -1 a my chceme 0, protože 0 znamená, že má najít přesně to číslo. Takže napíšeme 0. Potvrdíme. A tady mi doplnil, že to je ve 4. sloupci toho řádku. Když se tady podíváme, 1, 2, 3, 4 a je to správně, je to to maximum, které jsme předtím spočítali. Takže to si už opět můžu skopírovat do dalších řádků. A teď si vložíme funkci index, kterou také najdeme na vzorce vyhledávací. Index. A tahle funkce právě umí doplnit výsledek podle řádku a sloupce, který mu řekneme. Má 2 varianty tahle funkce, nás tentokrát bude zajímat tahle první. Takže potvrdím. Teď pole. Pole je oblast buněk, kde on bude hledat ten výsledek. Ten výsledek my máme tady. My chceme, aby nám přiřadil název toho měsíce. Teď v kterém řádku té oblasti to má hledat. Teď to máme jednoduché, protože my máme vybraný jenom jeden řádek, takže se můžeme doplnit 0 nebo 1, anebo to můžeme nechat i prázdné. Když bych vybírala třeba 10 řádků, tak mu musím říct, v kterém tom řádku to má najít. A sloupec. Teď právě bychom museli doplnit číslo toho sloupce a my to číslo už máme tady spočítané pomocí funkce pozvyhledat. Takže tady do toho takhle ťuknu. Potvrdím. Teď, když bych to skopírovala dolů, tak pro další řádky už mi to nebude fungovat, protože víte, že při kopírování se buňky posouvají, takže tady si musíme zafixovat tu oblast, aby mi to pořád doplňovalo výsledek název sloupce. Takže tohle si takhle zafixujeme, skopírujeme dolů a máme výsledek. Pokud už jste pokročilejší a vnořování funkcí do sebe vám nedělá problém, tak si tady rovnou tu funkci můžeme napsat. Takže to index, vyberu pole, řádek nechám prázdný a do sloupce doplním funkci pozvyhledat. Co hledám? Hledám maximum. Tady z toho řádku. Kde má to maximum najít? V tomhle řádku. 0, protože chci přesně to číslo. Uzavřu závorky a mám to.
Nezapomenu si opět ve funkci index zafixovat to pole. Skopírujeme do dalších buněk a máme hotovo. Napište mi, k čemu kombinaci těchto tří funkcí použijete. Doufám, že to pro vás bylo užitečné a budu se na vás těšit příště. Mějte se krásně.